Pavel z Asian Festu a dneska tady máme meet and greet a mým hostem je Milan Peroutka. Zdravíčko. Jdeme ochutnat Asii. Yoshihashi sushi. Jakže? Yoshihashi sushi. Yoshihashi sushi. Tak tady, Milane, se například stravuje japonský ambasador. To jsi věděl? To jsem nevěděl. Tak jdeme dovnitř. Tak tady se musíme zout asi, že jo? Mm-hmm. A ještě něco se zvíká? Ne. Senčo bez rýže. Cítím něco. Jo, tak ten je, to voní jak rýže. Dobré, dobrý čaj. Tady máte edamame, vařené silné vody se solím. Tady je vařená chobotnice, specialita našeho japonského šéfkuchaře. A pomalu vařený japonský vepřový bok. Tak jaký dáme první taste? Ale první taste bych dal specialitu, no jasně. Tak jo. Ale chutná to docela jako libový maso. Tady máme výběr sashimi. Tuňáček, modrohlav, neboli maslová ryba, butterfish a losos tamari. Silnější než sojová omáčka a podává se k sashimi. Mě totiž trošku dneska bolí břicho a pán říkal, že to doporučuje vydezinfikovat zázvorem. Tak jenom. Za mě losos. Mně připadá, že vlastně losos dneska docela frčí a máš ho docela často, takže mě baví spíš možná ty další dvě a ta máslová mě jako milé překvapila. Japonské národní jídlo, kuřecí jatýrka a kuřecí srdíčka. Tak já se přiznám, že já jsem nikdy srdce neměl. Takže mám takovou srdeční premiéru. Grilovaný prostě je to hodně. Takže když jsme se přivezli z toho Japonska, takhle do léta, prostě na... Jo, a od grilovačku. Jdeme se podívat do kuchyně. Víte, jak se to říká, hercovně trošku pomáhá kostým, takže já mám pantofle a podle mě to sushi bude jak od rodinného Japonce. Tak proč tady tomu dávám takový hezký tvar, když to pak... Dobrou chuť. No, jaká byla první zkušenost dělání sushi? No dobrá, podle mě chutná stejně. I když vypadá možná hůř. Jsi spíš zpívající herec nebo hrající zpěvák? Jsem to, co zrovna je asi víc jako vidět a co víc jako dělám. No a momentálně si myslím, že to je půl na půl asi, no. Byl to nějaký tvůj sen zpívat a hrát pro lidi, být slavný, nebo to prostě jen tak přišlo? Jak to vnímáš? Vnímám to, že to je takový ten typický sen, který se asi spousta lidí jako v dospívání řekne, ale samozřejmě si to řeknou jenom na základě toho, že třeba mají rádi nějakou zahraniční jako celebritu a nějak se s ní stotožní a představí si, že jsou oni. Mě v podstatě od dětství bavily tyhle věci, jenom jsem musel nazbírat nějaké přesvědčení a sebejistotu v tom, abych mohl i vlastně ostatním dát tu jako jistotu, že si za tím fakt stojím. To je důležité. Prostě když to tak cítíš vevnitř, tak tím můžeš teprve nakazit i ty ostatní. Když jsi říkal o těch zahraničních vzorech, měl jsi nebo máš nějaký? Hele, já na to říkám, že v podstatě kohokoliv, kdo dělá něco s láskou a dobře. A to nemusí být tam nějaký zpěvák, ale může to být třeba i tady pan šéf kuchař, který prostě měl rád sushi a jezdí do Japonska, aby se naučil, co tam je novýho. A evidentně to dělá s láskou, protože si viděl, že za náma chodili a říkali nám, co jako jak a jak se to jí a prostě, že to tady má skutečně tu kulturu v restauraci. Tak třeba asijská kuchyně, je ti blízká? Asijská kuchyně, jednu dobu jsem ulítával na Kung Pao. A vlastně to bylo mi to Kung Pao, že stálo 79, to vejší. To bylo z mých prvních kapesných, jako Kung Pao bylo nejlepší. Strašně rád poznávám právě ty mezinárodní kuchyně, potažmo kultury, jako to dělá Asian Fest. Mm-hmm. Ale to se týká, já nevím, třeba i vietnamská, thajská kuchyně a tak dále. A co Milan Pirok jako kuchař? nic moc. Tady máme matcha tiramisu. Zmrzlinu ze zeleného čaje, zmrzlinu z červené fazole a zmrzlinu ze sezamu. Sezam a tohle si dokážu představit, ale červenou fazolu. Tak dokud máš čerstvou chuť, tak pojď na to. Tak jdeme na tu fazolu. Červenou fazolu, jo. To je červená řepa, ne? Mhm, podobný.
Já tam cítím jakoby, jak kdyby to bylo z proteinu nějaký. Jo, připomíná, takový ten prášek, no. Zelený čaj, no. To je víc zelený čaj, než jaký jsem měl minule. A není to ani zbytečně sladký, přijde mi to, že to takový tak akorát, jak když si pojedáš čaj. Nutella. To je Nutella prostě. Jo, ale ty to je trošku uzelá Nutella. Yoshihashi Sushi je oficiálním partnerem Asian Fest 2018, takže po tomhle gastro zážitku zbývá už nalepit nálepku. Official partner. V čem myslím, že spočívá vlastně to, že ta restaurace byla tak dobrá? Myslím si, že to těma surovinama, že dováží jenom ty nejčerstvější suroviny. Vyškolený profesionální personál a celkově ten přístup. 10 let na krájení, tak to by docela měli umět ukrojit. Milane, já ti děkuju, že jsi přijal moje pozvání do Meet and Greet. Máte mě, my se uvidíme kde? AsianFest2018.cz. Šatě červenec. Příště, čau. Čau. To auto mi zůstane teda nebo?